Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás za náš svatojakubský sbor přivítal na dnešním odpolední, na dnešním koncertě, na dnešním novoročním koledování svatojakubského sboru. Svatojakubský sbor je těleso, které funguje v naší farnosti zhruba asi od května loňského roku, tedy od roku 2025. A tvoří jej členové, kteří jsou farníci, kteří chodí do kostela, ale i lidé zvenčí, zkrátka lidé, kteří mají rádi dobrou hudbu a kteří chtějí zpívat, případně hrát a případně se věnovat bohulibé činnosti. Jsem moc rád, že jste přišli strávit dnešní odpoledne a tudíž i závěr celých Vánoc s námi. Doufám, že vás navnadíme a že vám zpříjemníme závěr vánoční doby. Možná asi to nebude dnes koncert úplně tak, jak jste zvyklí, protože my jsme si pro vás připravili takovou zvláštnost. Totiž rádi bychom vás i zapojili do dnešního dění. Doufám, že jste si všichni vzali u dveří programy. Pokud ne, tak to ještě samozřejmě můžete dohnat. A rádi bychom vás zapojili do dnešního odpoledne a do dnešního dění, neboť nebude to koncert úplně takový, na jaký jste možná zvyklí. Bude to výběr z několika kolet a písní, ale také i čtení o duchovních textech. A budeme rádi, pokud se k nám připojíte v některých písních a částech a zaspíváte si s námi. Můžete samozřejmě polohlasně, nebo celohlasně, nebo jakkoliv chcete, nebo se nemusíte zapojovat vůbec, ale budeme rádi, pokud to uděláte. Věřím, že jste ještě letos takovýhle zážitek nezažili a taky věřím, že ho letos možná asi ani nezažijete. Bohužel také na tomto místě musím ohlásit jednu změnu. I přes trvající prázdniny a volno bohužel nemoci stále řádí. Čili nám onemocnili někteří členové, ale doufáme, že to ani nepoznáte. Bohužel nám také onemocnil pan Varhaník, který měl být pro dnešní odpoledne pan Viktor Verevný, Varhaník z katedrály svaté Barbary v Kutné Hoře. Nicméně nechtěli jsme vás o dnešní kulturní zážitek ochudit a tak vám předneseme celý program. Avšak budou tam dvě drobné změny v těch varhaních skladbách, které budou trošku jiné a přednesu je na varhany já. Ještě jednou vám děkujeme za pozornost a neostýchejte se k nám připojit. Krásný kulturní zážitek.
11. část. Mží zimní nocí hvězdné jíní. Pana spí. Josef před jeskyní hlídá a chladu necítí. Spíš smutkem srdce usedá mu, že místo jemných rouch jen slámu pod panou mohl prostříti. Ach, je-li možná, že král králů vyvolil by si tuhle skálu, ten pustý chléb, co rodný hrad. Josef je s klíčem, zaplakal by. Snad byly to vše noční šalby, ten boží vzkaz, ten anděl, snad. Však ne. V tom ojíněnou bání blesk bílý šlehl z nenadání a stanul právě blízko skal. Toť hvězda, jasná, stříbro skloucí, Josef až srdce slyší tlouci. Co se to děje? Nebo spál? Ne, vždyť slyší. Ano, zpěvy. Zlato a stříbro harf. I neví. To proudí hudba? Odkud? Kam? A vidí. Celé nebe plané, v záplavě jasu nevídané. Či snad i tohle, že je klad? Vyskočí, vběhne do jeskyně a hle, pana bdí a v jejím klíně buď chvála Pánu na nebesích. Tam ryze svítí záře bílá. Zář ze záře to vystoupila. I poklekl a ruce zdvih. Zde jest král z krále, dítko z Pany, jež vyhojí ty temné rány, zející vnitru národů. A usoužená lidská stáda vybere z moci zlého hada a mír jim dá i svobodu. O dítě, než to vše se stane, spí, spinkej, v plínkách zachumlané a položené do slámy. Spí, spinkej, poup je nejvonější, ať píseň má tě ukonejší. Spí, sladce spinkej, u mámy. A spalo. Venku nad jeskyní roztálo v požár hvězdné jíní. V lahovu trub a znění lir, andělé z nebe sněží postech. Buď sláva Bohu na výsostech a lidem na zemi buď mír.
Boha. Proto se neviditelný stal viditelným, nepostižitelný se stal postižitelným a slovo se stalo člověkem, aby člověk mohl přijmout slovo a vystoupit k Bohu. Syn Boží se stal synem člověka, aby se člověk stal synem Božím. Nevzal na sebe zdání těla, ale tělo skutečné, zrozené z ženy. Nebyl mimo naše dějiny, ale vstoupil do nich jako kvas do těsta, aby celé těsto proměnil. Ve vtělení opakuje své dílo, spojuje Boha a člověka, aby obnovil to, co bylo rozděleno, uzdravil to, co bylo zraněno a přivedl k životu to, co umíralo. On prošel všemi věky člověka, aby posvětil každý věk. Stal se dítětem pro děti, mladíkem pro mladé, mužem pro muže, aby všem daroval spásu a všechny shromáždil v sobě. Toto je jeho laskavost, že se stoupil až k nám, abychom my mohli vystoupit až k němu. Oh,
Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze něj a bez něho nepovstalo nic, co jest. V něm byl život. A ten život byl světlem lidí. To světlo svítí v temnotě a temnota ho nepohltila. Byl člověk poslaný od Boha, jmenoval se Jan. Přišel jako svědek, aby svědčil o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něj. On sám nebyl tím světlem, měl jen svědčit o tom světle. Bylo světlo pravé, které osvěcuje každého člověka. To přicházel na svět. Na světě bylo a svět povstal skrze něj, ale svět ho nepoznal. Do vlastního přišel, ale vlastní ho nepřijal. Všem, kdo ho přijal, dal moc stát se božími dětmi. Těm, kdo věří v jeho jméno, kdo se zrodili ne z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, ale z Boha. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Viděli jsme jeho slávu. Slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Jan o něm vydal svědectví a volal: to je ten, o kterém jsem řekl. Ten, který přijde po mně, má větší důstojnost, neboť byl dříve než já. Všichni jsme dostali z jeho plnosti, a to milost za milost. Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda přišly skrze Ježíše Krista. Boha nikdy nikdo neviděl. Jednorozený Bůh, který spočívá v náruči Otcově, ten o něm podal zprávu. Blessed
všechno krásné se chýlí ke konci, tak i naše dnešní odpoledne a naše dnešní novoroční koledování se nachýlilo ke svému konci. Ještě jednou bych vám moc rád chtěl poděkovat za vaši účast dnešní a za vaši podporu Svatojakubskému sboru, který vám dnes zpíval. A také bych chtěl poděkovat panu faráři otci Ondřeji Štejnerovi za výběr dnešního čtení. Budeme rádi, pokud nám zachováte svoji věrnost, vaši věrnost a vaši přízeň v celém následujícím roce. A budeme rádi, pokud se s vámi setkáme na třeba nějakém dalším koncertě, případně při účinkování během bohoslužeb v našem kostele. A pokud byste naznali, že by se vám zpívání v takovémto tělesu také líbilo a pokud byste se do toho aktivně zapojit, tak samozřejmě můžete. Neskoušíme každý týden, zkoušíme každý 14 dnů. Na faře dnes neskoušíme tady, ale zkoušíme na faře, kde je aspoň teplo. Takže pokud by vás to lákalo, pokud byste si přidat, tak samozřejmě dveře jsou vám otevřené. Ještě jednou vám děkujeme za pozornost, za vaši přízeň, přejeme vám krásné prožití zbytku vánoční doby, mnoho zdraví a štěstí v celém roce 2026 a budeme rádi, pokud se k nám připojíte ve zpěvu poslední